Co s tím, když nesním svačinu a pak mi hnije v brašně? Co s tím, když skládám básně a cloumaj se mnou vášně? Co s tím, když velezrady měníme na velebrady? Co s tím, když celý život hledám větší ským? Mám dílnu, kde vytvářím vše na míru. Mám brašnu, s kterou spravím každou díru. Mám dřevo, dělám baseballový pálky. Mám talent a vyrábím holkám dárky. Chceš říct, že práce rukama je ode dneška cool? Chceš říct, že sedět v kanclu může i kde jaký vůl? Chceš říct, že český ručičky zas přitahujou kočičky? Chceš říct, že nudy v práci se dá zříct? Něco umím a nejsou to jen keci. Mám ruce a s nima umím věci. Jsem učeň a na titul ti kašlu. Mám ruce, svou práci ti rád zašlu. Já věděl, že vejška není, co mi dříme v krevním pulzu. Já věděl, že není v kurzu řešit jenom burzu. Já vím, že by mě povzneslo mít svý dobrý řemeslo. Já vím, že prostě něco umím. Špička ve svým oboru. Tady něco znamená. Hlavní téma hovoru. Dobrý zbožo rozezná. Špička ve svým oboru. Tady něco znamená. Hlavní téma hovoru. Dobrý zbožo rozezná. Teď mám osud ve svých rukou a vymazlený vercajk. Teď mám v hlavě všechno cajk a učňáku dávám like. Dobrá práce to je věda, ale já vím, co je třeba, chci praxi. Nebudu jezdit v taxi. Já jsem king a nejsem modrý ink. Nejsem flink, má dílna pro mě není ring. Já jsem boss, na učňák chodím pro radost. Mám svůj post, má práce pro mě není zlost. Jsem desas, jsem kominík, jsem klempík. Jsem čalouník, jsem pokrývač. Jsem sedník, truhlář, mechanik plynových zařízení. Jsem strojní mechanik, jsem instalatér. Jsem umělecký truhlář, jsem řezbář. Mám dílnu a pro řemeslo mám vlohy. Jsem učen školy, bosonohy. Špička ve svým oboru. Tady něco znamená. Hlavní téma hovoru.